teď povím story time, co se mi stalo. Pátek 25.11.2002 jedu autobusem ze Studa do Týna domů a kdo ví, kde je Staňkov, tak normálně nastupují lidi a právě, že postom, poslední to byla paní, právě, že šla, řekla, že chce do Týna a zeptala se, zda jako může jako si vzít zvíře do toho autobusu. Já jsem autobusem. Ten autobus jak řekl, že jo. Zdravím tady Čmeláka. Jeho odkaz budete mít dole v popisku. A ona řekl, jo, tak právě, že jsme tam měli kozu v autobuse. Ne, fakt si vás randu nedělám. Fakt tam byla ta koza. Já vám ji ukážu. Prostě zažil jsem všechno, ale tohle to tady prostě jako nezažité. Tady v plzeňském kraji takovýhle zážitek. Jako, ještě se mi stalo jeden jako story time, že musel jsem ráno ještě do Penny ve Stodě, přijel tam v 6.30, v 7.00 v Penny a prostě ti důchodci už v 6.50 tam byli, na příští staní jeden důchodec za sebou. No prostě to tady nezažiju nikde. No a my se tam potom vylítli jako první, aby jsme byli včas ještě ve škole. Tak pro tohleto je to všechno. Děkuju, že jste si to aspoň pobavili do story timeu. Já teda jo. Prostě to člověk nikde nezažije než tady. Čau.